Jen počkejte, až uvidíte Dipprův kostým. Je tak skvělej! A zrovna jde. Jestli jde za Dippra, tak je to skvělej kostým. Co se stalo, bráško? Kde máš kostým? Víš co, nemůžu jít koledovat. Je mi strašně... Toto špatný cukroví. Běžte beze mě. Musíš bojovat. Kam se poděl tvůj élán? Dej či sebo. Ty, kámo, na tohle už jsi starej, sorát. Tak moment. Proč jsi zavřel dveře? Říkám ti, Mabel, že se na to dneska necítím. Já myslím, že trocha koledování ti udělá dobře. Já nejdu koledovat. Poslyš, kámo, běž prostě jinam. Dippre, kde je tvá dušletničková pohostinnost? Neotvírám. Já jo. Omlouvám se za svého bratra. Má závažnou infekci bručounství. Ticho! Urazili jste mě a za to zaplatíte svým životem. Ó, moc roztomilá maska. Ty jsi vtipálek, to jo. Tak vtipálek. Dej, či se boj, jmenuju se Gordy. Pomožte mi! Gordy! Je jediný způsob, jak se můžete vyhnout jeho osudu. Musíte mi něco dát, když dokážete vykoledovat 500 cukrátek a donést mi je. Než zhasne poslední vyřezávaný meloun, nechám vás žít. 500 cukrátek za noc? To je nemožný. Volba je na vás, děti. Musíte dát, či se bát, či umřít. Bože můj, Mabel, co to znamená? Já vím. To znamená, že půjdeš koledovat, jo! Co to je za týpka? Je z legendy, o které říkal Sus. Ty jo! Bože můj, bože můj! Co se tu děje, lidi? Slyšel jsem povyk. Divný slovo, povyk. Susi, nějaká příšera nás nutí koledovat, jinak nás sežere. Mám tady fotku. Je to ten koleděj. No lidi, dostali jste se do pěknýho průšvihu. Vykoledovat tolik cukrovinek za noc? To nejde. Poslyšte, lidi. Někdo by mohl říct, že když vás pronásleduje krvelačná příšera, že to je špatný. Počúrala jsem se. Ta příšera si vybrala špatný cíl. S Gendiným nadšením, Gendinou silou, Dipprovou hlavou a... Suzem, lehce získáme 500 cukrátek a ještě si to užijeme, ať to trvá celou noc. Jo, je, určitě, Do ulic. Celou noc? Ale já jsem nemocnej. A co je horší, nechat se sežrat strašlivou příšerou nebo s náma jít koledovat? No. A dušletničky. Děcka nebudou vědět, čí jsou. Dej, či se neboj. A co pro vás můžu udělat? O ne, ne. Dáte nám cukroví? Co to s váma, děcka, je? Tohle jste snad ještě neviděli, co? No a tohle? Seva! Seva! Skutečný! My koukáme na horory přibližně od 2 let. Jo, to je fakt. Vyděsím vás. Vyděsím. Dej, či se boj. Za slávu mé děti, vpřed! Da! Je z tebe pěkné já. Ne, to z tebe je pěkné já. Ne, z tebe. Nechápu, proč to cukroví nemůžeme koupit a hotovo. Celá hra na dej, či se boj, by ztratila náboj. Jen se snažím, aby se ztratilo to umírání. Dej, či se boj. Vy jste moc roztomilí. A máte všichni převlek? Tak, výborně, nádhera. Jde se, dušetničky. Dej, či se boj. A máte všichni převlek? Komi.